8, 8, 30, teda 8, 9, konec soutyče. Vážem, pravá 7, jeď a už pojď, 200 horizont, 100 popravu, brzda, brzda u balíku, levá 10 nahoru. Váže pravou 2, 50, pravá 3, 30, u domu pravá 6, tyč, do, levá 7, stopa do obce, 100 za rovnej, brzda, brzda, horizont po levu, hned pravá 9, za balík, 50, za balík, hned brzda, levá 9, krátka, 20 balíky, pravá 5, 30, mezi balíky, pravá 8, 9, hned levá 8, hned levá 8. 20 konec obce je horizont půl 70, levou 5 rš, 70, pravá 4, 4, že prej jeď trochu kopne, 300 pro brzdí, pravou 1 do retarder, levá 7, pravá 9 za balík, 80, po levu pravá 6 do obce, 100, pravá 4, 5, konec obce, váže levou 5, váže levou 5, 100 po levu je pravá 5, 50 jsou klády, provrzí do pravá 7 přes horizont kat, pravá 7 přes horizont kat, váže, levá 6 až horizont do levá, 6, 7 až horizont 7, levá 6, 7 až horizont 7, 20 horizont po levu, přes horizont levá 4, jeď pravá 5, a bude pravá 5, 120, ty vole, horizont zleva, půl, 30, horizont po levu, 120, brzdí retarder zleva. Padesát zarovnej, levá 5, tyč, 6, tyč, přes horizont 7, 7, přes horizont 7, 7, ano, 50, horizont po levu, váže levou 2, 150, horizont 7, jeď, váže horizont, horizont do obce po levu, 50, probrzí levou 2, hned brzda levá 8 dole, pravá 10 za balík, levá 9 je zpět, 20, horizont po pravu, váže pravou 3, 100 zárovný horizont, konec obce, probrzí do pravá 6, hned horizont do levá 5, a zase levá 5 a probrzdí, pravá 6 tyč delší, pravá 6 tyč delší, i hned bacha, brzdí levá 8, 9 tyč, brzdí levá 8, 9 tyč, váže přes horizont, bacha, pravá 7 tyč, do levá 7 tyč, až horizont je středem, 20 probrzdí, do pravá 8 tyč, kope bacha, bordel, i hned pravá 9, bacha, kope bordel, moc. 70, horizont nahoře, 7, jeď 20, horizont plus 7, váže, doprava 5, levá 4, horizont 5, až horizont, váže levá 5, běž až horizont, a 20, probrzdíme do bacha, pravá 8, 9, do bacha, pravá 8, 9, stopa. Váže levou 3, váže probrzdí do bacha, levá 8, kat, levá 8, kat, bacha, 40, přes horizont je pravá 4, jeď 80, levá 2, 20 je horizont 7, 30, bacha, horizont 7, jump mezi stromy, 30, levá 1, doprava 4, probrzdí 50, brzda, brzda, pravá 8, a levá 7, levá 7, 30, levá 8, jdeme do úzkého, až horizont, jdeme do úzkého, 30, zarovnej na horizont, popravu, jump, 100, a pravá 4, 30 přes horizont propadne do levá 6, 8 tyč, propadne se, do pravá 7, tyč, levá 5, 3, 20 probrzdí do bacha, pravá 8 tyč, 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 20 mostek kope i hned probrzdí horizont, pravá 9, do levá 9, váže pravou 5, do levá 6 je bříza, levá 4 přes horizont, doprava 4, 120, levá 2 až horizont, posled ty vole, 60 přes horizont, levá 4, 50, probrzdí doprava, 7 tyč, tady je pravá 7 tyč, doleva 5, i hned pravá 6, i
pravá 6, váže levá 4, je trochu nahoru. A levá 3 a Bacha pravá 5, tyč 6, přes horizont tyč, přes horizont je tyč 6. 100. Levá 4, 5, 20 probrzdí, brzda po pravu. Levá 9 do úzkého, jdeme do takové díry. Levá 9. Až horizont váže, pravá 30, přes horizont 30, levá 4 je konec obce a horizont držíme 40, přes horizont je pravá 2, 200 za rovnej, na pravou 2, 50 po levu brzda, pravá 9, odboč, zabalík na bordel, je tam bordílek, a jdeme na piču do úsek, 80, zarovnáme horizont, váže pravou 1, doleva 2, 30, horizont půl je středem, váže pravou 3, doleva 2 a probrzíme včas doleva 5, tady probrzdí včas levá 5, 40 je pravá 6, tyč přes horizont, stop, brzda kope Bacha, pravá 6, tyč, tyč je úzká, je tam jedna tyč a je úzká Bacha na mrtvu, 50, je levá 3, 30 přes horizont, je pravá 3 do Bacha, levá 5, 6, Bacha přes horizont, stopa, do pravá 6 je krátká až horizont, do probrzdí pravá 8, tyč, do levá 8 do obce, do levá 8 do obce, je tam dopsaný bordel, 30 horizont, po levu konec obce 20, je levá 7, tyč až horizont, váže pravá 6 přes horizont, 80 a rovnej doprava, 6, 6, tyč, tyč, 50 je levá 4 až horizont, 100 mezi ploty je levá 1, 50 je pravá 4, vidíš, 80 horizont, 7, 20, probrzdí do horizont, levá 5, probrzdí do horizont, levá 5, váže horizont 50, horizont 7, 50, jdeme dolů, levá 4, doprava 5, cíl, 30, brzdí do levá 6, 6, brzda levá 6, 6. Hezky, bro. Ty píču, tak to bylo učíst, kamaráde. Je tam toho hodně, viď? No, celá jo. Ty vole, musíme to nějak protřídit, to vole. Dával 100? Jo.